Moravskou metropoli Brno čeká největší událost bojových sportů v dějinách města. Oktagon už v září přijede se svým cirkusem a největšími hvězdami v plné parádě. Doslova zemětřesení přinese titulová bitva o pás šampiona střední váhy. Na jedné straně elitní Čech a úřadující šampion Patrik Kincl a proti němu v roli vyzivatele bývalý šampion pěti evropských organizací Alex Lohoré. Chybět nebudou ani slovenské hvězdy. Atraktivní a již jednou odložená bitva Karola Ryšavého s Františkem Fodorem, premiéra Vojta Barboríka v lehké váze, návrat bombra Rada Úškrta či megastar Gábor Beast Borároš. A uvidíme také vyvrcholení reality show Kdo přežije. Tváří v tvář v pleci se konečně střetnou Adam s Natanem, kteří mají nevyřízené účty. Oktagon 35. 17.9. Winning Group Arena Brno. Lístky v prodeji v síti Ticketportál. Hlavní kartu turnaje Octagon 34 otevře zápas ve váze do 70 kg Široký versus Fiala. Oba dva se společně již jednou potkali a bylo to před 5 lety. Zápas skončil velmi rozporuplným výsledkem a nakonec to byl také no contest, tedy zápas bez výsledku. Přichází konečně ten čas, kdy si oba mohou vyřídit své účty a zjistit, který z nich je opravdu lepší. Jan Široký, obrovský srdciar. A keď ho skóre nie je tak lichotivé, vždy nás presvedčí, že jeho zápasy stojí za to sledovať. V poslednom zápase porazil skúseného Mareka Bartla. Jan Široký! Teraz prichádza na štvanicu, aby sa postavil proti tvrdému bitkárovi Fijimu Fialovi. A příjemný letek. Fiji tam skvěle pracuje. Nedávno se populární Fiji představil v Uzbekistánu, kde dokázal získat nejen vítězství, ale také možná trošku ztracené sebevědomí. Kelder je všere, jeden úder za druhým a je konec. Tomáš Fiji Fiala, nebezpečný svým neortodoxným a agresivním stylem boja. A hlavně přípravou Monster Gyme. Nenechajte si tento zápas ujsť, pretože to nebude len súboj, ale toto bude poriadna mela. Vracíme se k zápasení. I společně s tímhletím fanouškem, který se nám tam dere před tou kamerou. No a jako první tedy by měl do oktagonu mířit Tomáš Fiala, ale evidentně ho tam kamera ještě čeká. Patnáctka váhy. Vyzkoušel si, jaké to je zápasit v Uzbekistánu. Dnes večer nastupuje za Goldfinger z Prague Team. Uzbekistán dosiahol pre neho veľmi dôležité víťazstvo. Zalievom dokázal vyhrať na submisiu a po dvoch prehrách za sebou, ešte na navíc to bude po dvoch knockoutoch o Petráška a Fodora, to potreboval ako solo a dnes si skompletizuje trilógiu proti Janovi Širokému a pokusí sa on ťahnuť tie misky na svoju stranu a stať sa víťazom tohto súboja. Ja má skoro 7-5, zo 7 víťazstiev dvakrát vyhral na KO, 3 submisie, 2 rozhodnutia bodových rozhodcov.
Alan Tarok to má 18-8, čiže má za sebou množstvo zápasov, je to skúsený zápas, ktorý má veľa odbojované. Jsem moc zvědav, co si připravil do třetího zápasu s Honzou Širokým, protože to byl Tomáš Fiala, který vlastně inicioval ten jejich třetí zápas. Možná ho tak štve, ta jeho bilance s ním, byť samozřejmě výsledkově je to no contest, ten jejich profesionální zápas, ale no, vlastně oni jsou oba dva přesvědčení, že vyhráli. Na dloupis EU Jan Široký a tohle ostravskou písničkou roztleskal publikum na Štvanici. Som si túto pesničku vypočul na ostravskom gala večer. Uvidíme, třeba niekdy sa domluvíme s Jarkem. No Jan Široký, extrémne skúsený zápasník, skóre 9-13, v amatérov 30-12, takže to je obrovské kvantum zápasov, ktoré má tento borec odzápasený. Je to taký mnohoživelník, pretože ide do boxov, dokonca asi skúsil aj zápas bez rukavíc, berie superov do radu, najlegendárnejší je ten, kedy ho zobral na vážení, pamätáš? To bolo proste úplne peklo. No a dnes mal samozrejme plnú prípravu do tohto zápasu, vedel to, čo ide so superom, už zápas odzápasený má, čiže obaja budú určite 100% pripravení, ide o to, ktorý lepšie pretaví v tom zápase tú svoju prípravu a bude na záver víťazom. Tam vchádza aj Jan Široký. Obaja majú za sebou poslednom zápase víťazstvo. Obaja určite veria v to, že dnes uspejú. A to je hlavný predpoklad toho, aby sme boli svedkami skvelého zápasu. 33 rokov, Fiala výšková prevaha, ale na to Jan Široký zvyknutý, väčšinou super hodne ho vyššie. A na Tipsporte favoritom Jan Široký. Tak poďme na to, otvárame hlavnú kartu dnešného gala večera. Now, ladies and gentlemen, we are ready to start with the fights on the main card. Next fight will be in lightweight, and the fight is scheduled for 3 5-minute round. Let me introduce you both fighters, and we start in the blue corner. He is 33 years old. He stands 182 centimeters tall, and he weighed in at 70.6 kilos. He represents Monster Gym, and the coaches in his corner are Petr Monster Kníže and Lukáš Bárta. He has a professional record of 12 fights, 7 wins and 5 losses, representing Neruda Cup team Goldfingers, fighting out of the Czech Republic and Prague, Tomáš Fiči Fia! In the red corner, he is 33 years old. He stands 170 centimeters tall and he weighed in at 70.7 kilos. He represents Ostrava Fighting Club, and the coaches in his corner are Ivo Chrastina and Tomáš Skevopoulos. He has a professional record of 22 fights, 9 wins and 13 losses, representing Neruda Cup team Dluhopis.eu, and fighting out of the Czech Republic and city of Ostrava, Jan Široký! All right, protect yourself at all time. Follow my instruction. Make a clean fight. If you want to touch glove, it's now. Okay, thank you. Go back to your corner. Thank you.
No, Fiala otvoril hneď high kickom. Oh, a to rázadí! Široký šel okamžitě k zemi, tak tam máme tady další šílený úvod do prvního kola. V podstatě každý zápas začal úplně neuvěřitelně v prvním kole nějakým úderem, který hned mohl rozhodnout. Tak Široký získal čas na té zemi. Znamená, že se z toho nejhoršího dostal. Sa snaží postaviť. Fiala sa mu snaží zadržať nohu, aby udržal na zemi, aby sa dávať údery. Dobrá práca Fialu. Tušťa Širokého na nohy. Je stále on v hornej pozícii. Snaží sa tam byť aktívny. Tak Široký se asi už z toho nejhoršího probral v rámci tohle v wrestlingu. Vždycky si říkám, jestli to prostě není chyba odborců, takhle zasáhneš, jestli tam má smysl teďko asi ztrácet v úvozovkách čas, byť samozřejmě ta pozice pro Tomáše je víceméně dobrá, ale nic tam nezískal za minutu a tři čtvrtě a Široký se dal určitě dohromady. Tak dohromady se dal určitě, on se tam snažil Fialu zvezovat, aby se nedostal nějakým úderom a dokonce ho teraz pretočil. Příjemné kolena s obou stran. Štvanice je dobře naladěná, dnes dostává fantastické zápasy od všech bojovníků, kteří vystoupili. Máme tam výměnu kolen z jedné druhé strany. Po té první přestřelce už je to zápas na pletivu a to při znalosti, výkonnosti obou mužů je spíš zápas Honzy Širokého, z mého pohledu. Jednak je menší a v těch zápasech, které jsme od obou kluků viděli, dokázal na tom pletivě pro sebe získávat víc v těch zápasech. Tak ano, ale Fiala je těž zápasy, který má rád zem, má rád ten wrestling, vychází to už len z toho, že zápasy v Monster Gyme. Ale... uvidíme, zatiaľ ten rozhodující kvázi úder dal Fiala. Odpichnutý Fiala, ale Široký toho nedokázal využít. Tohle byl freestyleová záležitost. Fidži měnil ten kop v průběhu a když viděl, že je Honza až příliš daleko, tak se nakonec hodně ještě přetočil. Nepříjemné kolené máme, je tady natlačené těsně před sebou. Ty sa silou mocou snaží dostať Fialu na zem, ale tento zatiaľ dobre bráni. A on dáva dve kolena Širokému. Opäť on sa pokúša o takedown. Široký ho vyťahuje, pretáča, no je to riadna pasovačka na pletive. Začala nám posledná minúta prvého kola. Široký ho strach, ale nakoniec Fiala prečítal, ale Široký má spojené tie ruky a nájde Fialu na zem, ale ten mu nedovolil prejsť do sajdu a musí guard za pořiku zostať tam dať dva lakte. Dobrá správa pro Carlose, že diváci takhle ocenili tenhle ten takedown, protože to je Carlosův signature. Jsou připraveni ho za to případně ocenit, když se to zápase povede. 10 vteřin odklepáno. Široký zkusí rozhodnout to kolo pro sebe. No, nebude to jednoduché, možná pro rozhodčí, nevím, jak to vidíš ty.
Ťažko povedať, bol tam knockdownový úder a potom tá pasovačka na tom pletive, no, ťažko posúdiť. Přesne, Fiala má na své strane ten knockdownový úder, na ktorý sa podíváme. Ale pak už to bolo přece jenom více kolo Jana Širokého. Poďme si poslechnúť dva rohy. Tak v reálu ten úder vypadal podle mého hůř, než nakonec skutečně byl. Jak to hodnotíš ty? No, ale vyzerá, že Širokého to podlomilo, lebo on tam hneď padol na tú zem, ale nebolo to nakoniec tak rozhodujúce, pretože veľmi rýchlo sa z toho dostal. Ale zase malo to ten následok, že okamžite to zväzoval a snažil sa Fidžiho držať čo najkračšie. A myslím si, že počas toho prvého kola aj Široký nadobudol pocit, že je silnejší na tom pletive. A myslím si, že sa bude snažiť v tej hre pokračovať aj v druhom kole, no uvidíme. Začalo nám druhé kolo, Široký velký favorit s kurzem 1.35 po prvním kole, zajímavé. Fidži rozhodně, ale ještě není odepsaným bojovníkem. Široký se ponoril pod Fialovou úder, hned ho zobral na pletivo a bude se snažit na něm pracovat zřejmě tak, jako to bylo v prvom kole. Z trenerského rohu dostal informáciu, aby to koleno dával hlavně na tu stojnou nohu, kde je ten sval napnutý, že to tam způsobí větší damage Fialovi. Tam střídá ty kolena z jedné do druhé strany podle toho, jak je Fidži vytočený. Pokus o krátky lakeť. Mali chvíľkové vymenenie pozícií, pretočenie, ale Široký opäť získava tú pozíciu, keď je on ten, ktorý kontroluje svojho supera na pletive. A další nepříjemné koleno, teď do napnutého tela, když Fidži chtěl jít dolů. Další oceněný takedown od diváku. Uvidíme, ako sa Fialovi podarí držať Širokého pod sebou. On si už chystá pozíciu na to, aby sa postavil. A dobré koleno do středu tela na solar. Teď Fidži ukazuje svou sílu, o které ty si mluvil v tom wrestlingu a v té síle Monster Gymu. Ale Široký v tomhle tom opravdu je těžký borec poražení. Fidži by tam potřeboval dát některé boxerské údery a využít toho, že prostě je větším mužem tohoto zápasu. Má o 12 cm víc, což bude rozhodně znamenat i nějaký ten reach rozpětí paží v jeho prospěch. Vypadá to na únavný, dlouhý zápas na plečivu pro oba muže. Loket. A znovu. Teď si tam Široký dobře nabil a zase to zkouší. Jsou to sice údery z krátkého, vidíte, možná 15 cm vzdálenosti, ale Široký si je dobře nabíjí a jakýkoliv tenhle loket může otevřít Fidžiho a úplně změnit vývoj zápasu. No tak obaja borci na to predvádajú extrémne kondične a fyzicky náročný štýl boja, je tam neustála akcia v klinči. Ale boj o to, kto koho zoberie na zem, kto koho udrží na pletive. Tam má zasa Fiala spojené tie ruky a zasa bere Širokého pod seba. On tomu sa zatiaľ vždy podarilo dosť rýchlo dostať na nohy. Thank you.
Výderov dopadnou na hlavu Širokého, ale ten aj za to riziko, že ich inkasuje, išiel potom, že sa chce postaviť, ale sa mu to podarilo. A teraz on spojil nohy v Vidalovi a ten pôjde na zem. A bude tam vratný takedown zpátky. Trošku to přetáhnul možná na Široký. Skočil sám sobě na hlavu. A takmer padol do inverzného trianglu, ktorý tam Fiala hneď chcel dať, ale Širokému sa podarilo vytiahnuť tú hlavu. Crazy. Málem skočil sám na svoji hlavu, já se těším na zpomalený záběr, protože mám pocit, že se málem knockdownoval. Ale je to vyčerpávající zápas. A další krátký loket, teď ty údery začínají procházet. Teď Fiji tam nechal prostor Širokému. Široký se snaží finišovat posledních 10 sekund, bude teraz odklepaný. Zvezuje tam Fiala Širokému ruky, aby se nemohl napriahnuť ještě do silnějších úderov a vyzerá, že a určitě pozrieme do pretěho kola. Je to, jak říkáš, zdá se mi, že Fiji je první, kdo toho začíná mít docela dost. To by mě zajímalo ještě z druhé kamery, z protilehlé, abychom viděli ten dopad, jestli je to možné. Já myslím, že dopadli na Fialov zádok, protože on už tam zavíral ten triangel. Ale uvidíme teda, co nám to podarí z té druhé strany. Teď už je u sáskařů Široký úplně jasný favorit. Dle mého názoru teď Fiji potřebuje stand-up fight, daleko od pletiva. Zasahovat dlouhé údery, chytit se, otřást Širokým, který je teď sebevědomý. Je otázka, kolko sil Fialovi zostalo do tohto třetího kola. Spinning back fist, možná dokonce spinning elbow loket. Široký se ponořil, ale taky už mu odcházejí síly, už neměl čas a dostatek sil na to, aby hodil za tuhle trzost Fialu, ale tomu opravdu už ten kyslík hodně sebral z čistoty a rychlosti úderu. To začínají být také jednotky z obou stran. Tak Široký dobře trefil. Tvrdé údery. A koleno. Fiji to zatím brání, zatím je přítomný, zkouší se odsouvat. A teď to bylo už jen tak o půl centimetru. Myslím, že i Honza už čáhnul k tomu takedownu, jen trochu ze zoufalství. Dal úplně všechno do toho tlaku v postoji. Otevřel znovu ještě víc Fijiho a tomu se teď bude hodně těžko stávat. Ale ta brada, ta tam byla líznutá snad o milimetr to. Cigaretový opírek. Asi tak. Ale dokonce nám zostává ještě 2-3 minuty tam. Měla pokusilo. Andar teraz pokus o triangel, ale to si všechno Široký úplně pěkně postrážil. A zde vidět, že Fiji v tom nemá tu sílu, kterou by teď potřeboval na to, aby skrotil Fialu. Takže
Joki vo veľmi dobrej pozícii, má tam zaklaknutú tú ruku. Bude tam dávať krátke údery. Sedimu, ale vybral si opačnú stranu, skúsil tam 2-3 údery na rebra. Teraz už zase rebra, hlava. V pozícii, kedy môže variovať tie údery, pretože má zaklaknutú fialovú ruku. Ten má vždy odokrytý buď spodnú časť, alebo hlavu. A teraz je naozaj v pozícii. On je odokryl hlavu fialu a tam padajú čisté údery. Ale ten ešte stále javí známky boja. Ty údery sú taky na hraně a francouzský rozhodčí už upozorňuje, že by to mohl trestat Ahmed Korší. Široký s ním komunikuje, Fidži toho má plné zuby, ten si toho moc nevšímá, jenom trpí pod Širokým. Široký se tam snaží tu ruku kontrolovat stále tímto háčikom, lepší by bylo, keby si vzal mezi hlavu a rameno, hlavu by opravil zem. Ale aj tak sa mu to podarilo, nakoniec to rozhodca ukončil TKO. A Jan Široký tentokrát ukončuje Fialu pred časovým limitom a rozhodol tak o svojom víťazstve. A uzavřel tu trilógii jednou provždy. Zápase, ve kterém si oba šáhli na úplné maximum. Tady vidíme Honzu, že toho má taky dost, ale dokázal ujít tu extra míli, jak se říká ve sportu. A Fidži ho ukončil. Fair and square. Teda prišla tá séria čistých úderov. A bude nakoniec ten plavák sme už nevideli, ktorý tesne minul fialovú hlavu. A toto už je záverečná pozícia, ktorej to rozhodca ukončil. A víťazstvo si pripisuje Jan Široký v treťom kole. Tu vidíme všetky údery 124-51, signifikantno 114-42 na strane Širokého. Takedowny 2-3 prospech fialu. Takže štatistiky hovoria o tom, že v zápase mal návrh Jan Široký, ktorý to nakoniec aj potvrdil v treťom kole tým, že ukončil Fialu na TKO. So, ladies and gentlemen, we know the results after 3 minutes and 31 seconds in the third round. TKO by punches, and the winner is Jan Široký! Tak, Honzo, gratulace. Hned dvě velké vítězství. To důležitější v oktagonu, ale dokázal si taky tady v Praze na Štvanici rozleskat celou arénu s nástupovkou Ostravo. Udělalo ti to taky radost. Co je vlastně větší radost? Tak největší radost je vyhrát na nástupovky od nohavicu, no, abych to tak spojil. Ale to, že mě v Praze diváci přivítají pod tleskem, je skvělé a moc vám za to děkuju a tleskám vám já teďka. Byl to třetí zápas s Fidžim, který tě vyzval. Jsi rád, že vlastně to máš za sebou, tady tu trilogii? Ano, jsem rád a taky jsem rád, že mi to nevyšlo v tom prvním kole a má za ty naše tři zápasy, tak mi dostal tři kola za to a já jsem za ně rád, nebo zlepšil se o hodně a posunul se a měl i fyzičku, což jsem myslel, že takovouhle mít nebude. Vy jsme viděli v prvním kole, že si lehce zavrávoral po tom prvním úderu. Cítil ses tam v ohrožení? V ohrožení ne, ale byl jsem tak ve své vodě. Já nevím, vždycky přemýšlím nějak ze startu a oni toho využijou a až po tom restartu, co vždycky dostanu, tak se teprve vzbudím, no. Lidi jsou svině, jakmile se zapřemýšlíš, hned toho využijou. O čem si tak přemýšlíš na začátku zápasu?
No jak to pěkně vyšlo, že se zvlhčil vzduch, pěkně se dýchá, lidi plno, krásné počasí, všechno vyšlo, tak si to tak, tu idylku tady jsem si tak promítal hlavou a vždycky mi to půl kola trvá, no než se zbudím, ale za to vám děkuju. Máš takovou pohodičku, najednou jde kolem frajera, dá ti ránu. Kdo příště? Je nějaké jméno v té lehké váze do 70 kg? Jo, jméno nemám, ale brácha malý Melounek, ten už si mě chtěl vzít v Ostravě, potom byl zraněný, já jsem měl, tak nám to nevyšlo, ale já nemám nikoho, akorát vím, že malý Petrášek mě chtěl, ale jinak nevím o nikom, no. Takhle já nikoho vysněného zatím nemám. OK, tak uvidíme, jestli mladý Petrášek bude chtít třeba 3.12. do Ostravy, kde by se určitě rád představil. Jo, tam budu určitě. Zaspívá ti to Jarek živě, tu Ostravu? To jestli zaspívám? Jarek, jestli ti to zaspívá živě. Jo, určitě, já to... Jo, živě nevím, no, to nevím. Můžu to zkusit. OK, tak to zkusíme, to by bylo moc fajn. Děkuju moc, Jan Široký. Chtěl bych vám ještě všem divákům hrozně moc poděkovat a ženě a trenérům, že tady se mnou přijeli a podpořili mě a vám tady za tu skvělou atmosféru, která tady panuje. Roky, děkuju. Jan Široký. Já to znovu jenom rychle přeložím. Jan was very glad that after 3 fights he can give to Tomáš 3 nice rounds. He was a little bit shaky after that first punch, but after that he was clear that fight is going in his way. And he said that Tomáš make some progress after the last fight, but he's glad that he won. And definitely he want to fight with older brother of Petrášek brothers in Ostrava, December 3rd. Jan Široký. Návrat jednoznačného šampiona domů do Ostravy. Do nejtvrdšího města republiky. Za Ostravu! Ostravu mu neporažen! Neodiskutovatelný šampion velkové váhy! David Růžový Panter Kozma. S 5 titulovými obhajovami. Takové neskutečné! Tlačí a pola zasahuje! Juan Veličkovič je blízko ukončení a Kozma to znovu dokázal! A v té šesté bude čelit možná nejzáludnější výzvě vůbec. Muži, který poslal k zemi Borároše. Bryčeka. A Andreje Kalašníka. Kalašník je obrovský problém, Kajkovec. Reprezentím Brazil! Kajku Britovi. Oktagon 37. 3.12. v Ostravě. Lístky k dostání v síti Ticketportál.